Takže čau lidi, já jsem Dejzer a tady to je úplně moje první video. Takže čau lidi, já jsem Dejzer a vítám vás mojho dalšího videa ze hry Minecraft a z našeho singleplayeru. Nazdar, já jsem Dejzer a vítám se u dalšího videa a tentokrát se s Matemem a zahráme si Minecraft Dragons na serveru MyPlex. Matem, kde? Ne. Ok, takže čau lidi, já jsem Dejzer a vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme ten nejlepší mod pod sluncem. Ok, takže čau lidi, já se dostám u dalšího videa a tentokrát tady máme opět vaše podstonshopy. Nazdar, zdar, ví to, jak se máme, chuligán jeden. Oni nedělají to pro lova, to jo. Ok, takže čau lidi, já se dostám u dalšího videa a tentokrát jsme tady na serveru Yorikraft. Tady máte IPinu, můžete ji vidět pěkně. Ok, takže čau lidi, já se dostám u dalšího videa, tentokrát tady máme velice originální video a je to Ask.